Všechny vás zdravím, vítám vás na našem kanále, samozřejmě u dalšího videa. Dneska během následujících několika minut si budeme povídat o tomhle batohu. Je to batoh od společnosti Defcon 5, jsou to Italové, model se jmenuje Bushcraft. Tenhle batoh slouží úplně parádně pro použití v přírodě, jelikož se jmenuje Bushcraft, no a to si už za chviličku povíme. Jdeme na to. Společnost Defcon 5 není úplně tak známá, nicméně myslím si, že jejich produkty stojí za zmínění. Právě proto se dneska podíváme na ten batoh. Jak jsem říkal, jmenuje se Bushcraft a jeho objem je 35 litrů. Máme tady 600D polyester, což je poměrně dobrý materiál. Je odolný, jak pro účely proškrábnutí nebo protrhnutí, tak samozřejmě i vůči vodě, vůči nečistotám. Všechny zipy jsou YKK, navíc jsou takovýhle pěkný, takový ty samouzavíratelný, co skvěle odolávají dešti, a všechny plasty jsou od společnosti Duraflex. Máme tady 3 základní prvky, které všechny 3 jsou kvalitní, což si myslím, že nám dá dohromady jeden zajímavý celek, na který teď se vlastně díváme. Pojďme si společně povědět něco o tom, jakým způsobem ten batoh vypadá na povrchu, pak se vrhneme na zádový systém a samozřejmě, jak už to bývá, skončíme rozvržením nějakých kapes. Na povrchu je batoh úplně jednoduchý. Plain, naprosto minimalistický, nemáme nikdy žádný moléčko, je to batoh, který slouží do přírody na takovou základní turistiku, takže vlastně tady ani tohle moléčko není potřeba. Líbí se mi, že na rozdíl od těch ostatních, tady se vydal Defcon 5 vlastně cestou, kdy není ten batoh až tak moc militantní, je spíše více civilně vyhlížející. Takže přední strana úplně čistá, jediný co, nahoře máme jedno velcro. Když se podíváme z boku, máme tady 2 transportní kompresní popruhy, které nám vlastně drží ten batoh pohromadě. Zároveň si je můžeme povolit a dát sem například nějakou karimatku nebo něco podobného úplně bez problémů. Na každé straně pak máme 2 nebo respektive jednu takovouhle kapsu. Jak jsem říkal, plasty od Duraflexu, takže to hezky drží. Jediné, co mi tady možná trošku chybí, jsou gumičky, aby takhle nevlály ty konce těch popruhů, ale ty si tam vlastně můžeme víceméně dát sami. Ze spoda bychom také nenalezli nic, hezká čistá strana. A tím se vlastně dostáváme už k té zádové části, která nás bude v tomhle případě zajímat asi nejvíc. Co bychom tady našli za nosný systém? Naprosto regulérně jednoduchý, ale účelný systém. 2 ramení popruhy, které jsou pěkně vytvarované, což je samozřejmě důležitý. Ramení popruhy jsou délkově nastavitelný, máme tady tyhle vrchní stabilizační popruhy, ty slouží k tomu, aby se ten batoh stabilizoval vlastně na tom těle, aby se vám nikam nevyhýbal, aby vás zkrátka nevykláněl, protože stabilita je při překonávání nějaký těžké trasy poměrně důležitá. Na těch ramenních popruzích máme několik pozic, kam si můžeme dát například nějakou karabinu, zároveň tady máme hrudní popruh, který je délkově, výškově nastavitelný a má tu elastickou část, kterou mají někteří rádi, někteří ne, já osobně ji mám rád. Jediný popruhy, které mají gumičky, tak jsou vlastně tyhle, to znamená ty ramení, tam se to můžete hezky zajistit, potom vám to nabere někde vlád dole, což si myslím, že je důležitý. Nahoře máme samozřejmě madlo pro přenášení, překládaný, prošívaný madlo, není mu co vytknout. Ramení popruhy si můžeme dát stranou. Zádová část spolíhá na několik opěrných bodů. Máme tady celkem 5 takových panelů, všechny z pěny, z 3D mesh síťoviny, myslím si, že fungují velice dobře. Zároveň tady máme spoustu prostoru, kudy může cirkulovat vzduch, to je důležité, aby se vám nepotily záda, takže palec nahoru. Dole poslední odpěrný bod, ten velký, je vlastně, aby vám to přesedělo na zádech, z něho potom vykukuje, vyčnívá, respektive máme tady takovýhle pěkný bederní pás, který má kapsičky na obou 2 stranách. Máme tady vlastně i gumičky u toho popruhu, aby nám to zkrátka nikdy nevlálo, myslím si, že je vyřešený hezky. No a co je důležitý, tak vlastně tohle si můžeme vyndat a můžeme si to celý vlastně odepnout, což znamená, že to vůbec nemusíme používat, nicméně 35 litrů obsahu už může být docela těžký batoh, takže si myslím, že je dobrý, že ho tady máme. Spodní část tohle z toho panelu je opatřená takovouhle gumou, je to kvůli tomu, když ten batoh někde položíte, tak by to vlastně nenasáklo vodu a pak byste neměli mokrý záda. Super vyřešený, jsem rád, že tady Defcon 5 takhle přemýšlel. Tím můžeme pustit zádový systém a můžeme se společně vrhnout už do těch kapes, který si myslím, že tady nás budou zajímat asi úplně nejvíc. 2 boční kapsy, které jsou řešený vnitřně, jsou poměrně velký, vlastně takovýhleho profilu. Můžete si tam dát například nějakou vodu, myslím, že se tam vejde úplně bez problémů, samozřejmě nějaký dokumenty, drobnosti, takovéhle věci. Na druhé straně potom úplně identicky to samý. Poslední kapsu před tím hlavním prostorem bychom našli tady nahoře, na víku. Hezká, pložná kapsa,
vlastně tohle z toho půdorysu, vlastně tohle z toho prošití. Zase YKK zip, pěkně odolný vůči dešti, není tomu co vytknout. Batoh můžeme, co se týče toho hlavního prostoru, plnit celkem dvěma způsoby. První způsob je komínový plnění, to znamená, že si rozepneme vlastně tyhle zipy takhle po stranách. Líbí se mi, že ty zipy jsou takhle vlastně do toho kříže, vypadá to poměrně dobře, funguje to poměrně dobře. Takže si můžeme rozepnout ty zipy a buď to plnit takhle pěkně komínově hezky ze zhora. Ty zipy jsou pevný, takže ten se nám nezačne rozjíždět, drží opravdu hezky. Můžeme si ukázat pár věcí vyndat. Mám tady například sadu na horození, respektive slaňování, mám tady ručník, mám tady hamaku od Snookpacku. No a když se chci podívat do zbytku toho batohu, tak jenom vlastně vezmu ten zip a rozepnu ho úplně až dolů. Díky tomu dostanu krásný přehled nad tím, co vlastně uvnitř toho batohu mám. Mám tady ještě patriotku od Heliconu, no a mám tady k té hamace takový malý spací systém, který je poměrně důležitý, jelikož díky tomu se vždycky můžete krásně vyspat. V tomhle případě je to vlastně vnitřní deka. Vnitřní systém tohohle z toho batohu je asi nejzajímavější věc, co bychom na ní nalezli. Máme tady celkem 3 kapsy, všechny 3 jdou odepnout, nemusíte je tam mít. Nicméně je to poměrně dobrá organizace na nějaké vaše základní věci, když tam budete chtít mít třeba tady jídlo, tady nějakou sadu, nějakou kápazetku, něco takového, ve spodní části zase něco dalšího. Myslím si, že to je hezky řešený systém. Můžeme ho vidět například i u Tasmánu, tam je to zpravidla na suchý zipy, tady je to zavěšený na takový plastový téčka. Není to úplně špatný systém, myslím si, že to vydrží poměrně dlouho a nemusíme se to vůbec bát. Tak, jinak bychom kromě těch 3 kapes na tom vnitřním systému nenašli nic dalšího. Nahoře máme samozřejmě vstup, kdybychom se chtěli podívat na to, co tam máme. Za výstuž je to krásná plastová výstuž s jednou duralovou lamenou, takže ten batoh vlastně takhle drží tvar, nikde se nám nehroutí, což si myslím, že je důležitá vlastnost. Tak, přátelé, pojďme si zpátky všechno naskládat a můžeme se podívat na závěr dnešního videa. Takže batoh jsme si pěkně naplnili, jak je vidět, máme ho úplně celý zase v těch hezkých tvarech, jako jsme měli na začátku, no a můžeme si všechno hezky shrnout. Batoh byl vyrobený z materiálu 600D polyester, máme tady Duraflex plasty, máme tady YKK zipy, které jsou pěkně takový ty voděodolný a máme tady velice zajímavý systém toho rozdělávání. Co se týče použití, myslím si, že to je jasný, batoh se jmenuje Bushcraft, to znamená, že je dělaný do přírody, na vaše výlety, na váš trek, na váš tramp, zkrátka kam budete chtít, tam s vámi ten batoh půjde. Zádový systém si myslím, že je řešený velice zajímavě, máme tady trošičku jiný pohled vlastně na to, máme tady několik panelů, které nám podpírají záda na důležitých místech, zároveň jsou mezi tím vynechaný místa tak, aby to hezky větralo a cirkulovalo, což nám potom zaručuje komfort při tom nošení. Tak přátelé, já vám děkuji moc za pozornost, nezapomeňte, že tohle je batoh Bushcraft 35, tedy 35 litrů od společnosti Defcon 5, no a viděli jste to na kanále Top Army Shopu. Pokud by vás ten produkt zaujal, nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohohle videa, nechal jsem vám tam na něj odkaz a samozřejmě, než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale taky odebírat, to máte tlačítko tady a jsem vám dal další batoh, taky do přírody, takže se na něj klidně podívejte. Ještě jednou díky moc, budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj.